Ale frére, víš, že se nehulí na zastávce? Jo? Co je? No, co? Příště nehul, jsem tě típnul, ne? Nehul, nekus! Hulí, super. Nemá se kouřit na zastávce, no. Ty vole, furt to po mně. Ne, nejde, dobrý. Víš, že nemáš kouřit na zastávce, vole. Víš o tom, ty vole. No, co se dáš podívat, ty vole? No, tak aspoň si to teď típneš. Co je? Co je, vole? Proč, ale... Protože kouří na zastávce, vole. A co, jako, to je mimo zastávku? Podeš mi to, dál si mu, vole. Chceš sejmout? Opravdu? Nedělej, vole. Seru na tebe. Dělej super, Václave. A že ty? Dělej super, Václave. A že ty si do toho nepustíš, ty vole. Do čeho? Do čeho? Že někoho zleješ, něco Vole, já uděláš? bych tě zabil, ty tohle mi udělat, kámo, tak tě zabiju na místě, vole. To ti říkám na rovinu, vole. No tak ukáž. No nějaký nasranej, Chceš vole. mít problémy? To je tvůj kamarád tohleto? No to není můj kamarád, kamarádům to nedělám. To se dělá kamarádům tohleto. Tohle se dělá jenom kamarádům, vole. Sprdele, rozumíš, vole. Proč je nepodpoříš? Proč nevemeš ten kýbl jinej? To je na hovno. Já bych byl nasranej, kámo, já bych byl nasranej, ty vole. Proč jsi nasranej? Na tohle? Vždyť to je porušování pravidel, není náhodou. Ty bude takhle polivat lidi jako ti, připadá normálního.